Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Remnant from the Ashes a tato hra na Steamu sklízí velmi kladné hodnocení. Ono se není čemu divit, je to kooperační hra, dámy a pánové, v roce 2019 můžete hrát s ostatními hráči, aniž byste hráli MMORPG. Není to skvělý? Kooperačních her je podle mě strašně málo. Tahle hra kombinuje něco jako Division, Fallout a Dark Souls. Je to těžká hra ve velmi postapokalyptickém zasazení, ale nabízí právě dost zajímavý gameplay a velmi příjemnou kooperaci. My budeme dneska hrát solo, ukážeme si základy hry, vysvětlíme si, o čem je. No a pokud byste měli čirou náhodou zájem, tak bychom se bez problému mohli podívat i na nějaké typo sanda, nějaký ten endgame a tak dále. Aktuálně se nacházíme v naší základně. 13. Tady máme obchodníka, který nám dokáže upgradeovat věci, tam vzadu to smeltí, tady máme inženýrku, to jsem do čeho kopl. Prostě naprosto ideální záležitost. Základnu si teda zatím se zdá, krásně rozšiřujeme. Nejdříve jsem tady přišel a bylo to všecko temné. Rozjel jsem generátor, spustil jsem tenhle obrošuter, no prostě velká sranda. Co jsem slyšel, tak dokonce hra má se různit, což znamená, někteří hráči mají různé světy a bose a tak dále. Tam jsme se ještě nedostali. Nicméně, já jsem střelec, dámy a pánové, mám dvě pistole. Jedna na dálku, jedna na blízko, potom kdokoliv přijde, dostane mečem, ale jen tak decentně. A potom tady samozřejmě máte equipment, máte tady inventář a tak dále. Je to víceméně velmi, velmi podobné jakékoliv solo hře, což beru jako velké pozitivum. No a my si teďka půjdeme podívat do nové lokace, nejsme úplně na začátku, ale jsme dost blízko. A, nebo dost blízko, máme víceméně první pořádnou lokaci a funguje to krásně. World settings, cože, kampaň, no to je v pořádku, to jsem nechtěl. My tady máme, ano, poslední checkpoint, pojedeme ho použít a půjdeme se podívat teda do nějaké lokace. Je to první lokace, teda respektive pořádná lokace, ve které jsem byl, teda nebyl, prčit jsem se do toho zamotal. Ještě jsem tu nebyl, takže uvidíme, co se bude dít. A tady tyhle smradí, podívejte se na ně. My samozřejmě můžeme střílet, jo, bez střílení to jako asi úplně dneska nepůjde. Nicméně, udržování si zbraní a nábojů je jedna z důležitých součástí hry. Bylo mi řečeno tutoriálem, takže uvidíme, jestli tak bude. Samozřejmě můžeme používat i meč, který máme lehce vylepšený. No a pokud čirou náhodou bude někdo vzadu, tak ho střelíme naší starou dobrou Winchesterovkou. Bože, wow, tak ty jsi explozivní, no tak to je jasný. A tyhle plány budeme vyřešovat normálně. Samozřejmě máme i speciální schopnost, kterou můžeme použít, jsou to modifikace, které když aktivujeme, tak nám dají různý bonus. Já mám aktuálně na pistoli, to znamená, že pokud se dostaneme do bodu, kde ho budu moct použít, tak vám to hnedka řeknu. No a pak tady máte lahvičky, adrenalin, granáty, no prostě taková ta správná klasika. Když se bavíme o granátech, tak já si myslím, že je čas. To není granát? Já jsem vypil teďka nějakou blbost. OK, použijeme náš speciální skill. Oh yeah, máme volek, bez toho by to nešlo. Ne, přátelé, máme zvýšený crit chance a nikdo se před náma neschová. Ideálně, já jsem úplně přísahal, že to je granát. Ale tak jako seriózně, to mi nemůžete mít za zle. To mi nemůžete mít vůbec za zle, čum teda to, tam jsou nějací kempři. A já dokonce, oh shit, mi svítí oči. Dámy a pánové, možná mě znáte dlouho, ale možná nevíte, že kdykoliv v nějaké postavě svítí oči, tak to je úplně něco pro mě. Modrá barva je úplně nejlepší. Určitě si umíte představit, že v finále Thor Ragnarok jsem teda zbožňoval. Nicméně červené oči budou taky OK. A půjdeme tyhle vyřešit po mně. Tohle jsou nějací žabaři, jo. Tohle by se neměl být takový problém. Samozřejmě se nebudeme snažit nechat. Budeme se snažit, aby nás nenahitovali nějak zbytečně. Protože každý život je dobrý, stejně jako každý náboj je dobrý. Pohodě, pod kontrolou jsem tady viděl nějaký pohyb. Máme několik samozřejmě consumables, které můžeme používat, což znamená, že vlevo dole můžete vidět aktuální lahvičku, kterou když použiju, tak je fuč, ale zároveň máme taky dračí srdce, ano, edgy jméno trošku, ale pomocí tady tohohle můžeme, počkej, explozivní panáček, můžeme krásně doplňovat životy a po resnutí o bonfireu, oh shit, nějaký bosando, u resnutí o bonfireu můžeme fungovat znova, healovat. Takže on tady po mě střílí, já mu možnu pár pozdravů do hlavy, jasně. Já aktuálně skillím několik věcí. Hnedka si ukážeme skilly, jakmile dorazím tohle pána. Máte tady traity, které jsou víceméně takové karty jako ve Falloutu 76. Já vím, že Fallout 76 je prosté slovo, ale pořád je to fajn. Životy, výdrž a Shadow Walker, já to aktuálně levlím. Nevím, jestli to bude úplně k něčemu, ale mám to rád. Nějaký stealth, jo, stealth střelec, Crucifix, všichni jsme hráli Skyrim, víme, že stealth ranger je ta největší sranda. Máme nový equipment, tak počkej, tak to se podíváme, co jsme teda získali. Moment. Dobře, já jsem se lekl, se nás někdo bude. Máme tady nějaký shooter, nebo nějaký prsten, který reduce sway a recoil 20. No tak to je, dělá si srandu, první pořádný item, který nám padne, nám sníží recoil o 25%. Kde jsme? Hele, počkej, půjdeme nejdřív tady, protože já si úplně nejsem jistý. Tohle vypadá, že nikam nepovede. Nepůjdeme se. Líbí se mi ta volt animace, to vypadá hezky. A vy z huby smradí, co je?
Musíme šetřit náboje, úplně Sterak před vteřinama říkal, že bude šetřit náboje. No nějak jsme se úplně nedostali tam, kam chceme. Počkej, jak oni se skočí dolů? Jo, takhle hezky mají úplně roztomilou animaci, tak vypleskáme za to. Skvělý. Vypadá to dobře, dámy a pánové, a když si zamyslíte nad tím, že tady máte velmi příjemnou kooperaci, kterou můžete využít hezky a hrát s ostatními lidmi, no tak to je úplně fenomenální. Já neříkám, že nebudeme hrát s někým, ale taky nechci říkat, že někým budeme hrát. Ono já osobně rád hraju hry solo, protože tak se pohybujem, vysvětlujem si přesně, co potřebujem a tak dále. Žádnej bordel. Ale jak říkám, možná uvidíme, co bude dál. Takže tady je, a počkej, tady je pan explozivní. To vyřešíme. A tak dále. Co to mají na sobě americkou vlajku? To jsou patrioti. Máme plné náboje, fajn, tak to já si teda s dovolením přebiju. Počkej, slyšíte nějaké to? Slyšíte to? Slyšíte tady nějaký velký tačka? Oh je, yeah, yeah. Velký dvoumečový tačka. Jo, tak ty mi to budeš blokovat. Tak to nevadí, to uděláme takhle, já jsem nechtěl původně útočit. OK, je třeba si trošičku naučit ten moveset, který ještě úplně nemáme. Zmáknutej, pacha, trojtej útok. Děláš si srandu? No v každém případě, dámy a pánové, nechci vám malovat čerta na zeď, nebo možná tady tohle podivného kořodémona. Ale hra je těžká, to jste určitě pochopili. Ale je to dobře těžká hra. Není to taková ta těžká hra, kde prostě se pohybujete divně a nefér. Je to velmi příjemná hra. Vylezeš nahoru? Vyleze nahoru, jsem rád jeden. Počkej, mě by zajímalo, jaký útok použiješ teďka. Jeden, jenom jednou budeš útočit? Nevadí. Tak mu to tady nasolíme. Se líbí, že tady opravdu to není jenom o souboji na blízko, nebo respektive na dálku, ale že to je i člověk občas musí prostě přijít. Pachá, vole, pachá. Tady panáček to rozjel. Panáček to rozjel, udodžujem, nice. Možná bychom mohli vyzkoušet, co dělá ten adrenalin taky časem. Tam jaká bedna, bych jim minul, díky, že mě tady přilákal. Říkám, já bych ho strašně rád seknul, ale to je prostě strašně risky mi přijde. Jděte se na tohle cápka, který to tady krájí, tyjo, jak největší řezník z Diabla. Oh la la. Krystal, scrap a tady tohle pomocí toho si můžeme upgradeovat, no a tady. To byl celkem brutální například, to jo. A tady máme bednu, které většinou padají úplně, iron a scrap, nice, co nám to padlo? Padlo nám tady nějaký krystal, který je very rare, ok. A tak dále, no tak to se nedá nic dělat. Dámy a pánové, jak vidíte, je to sranda srandičkovitá, musím říct, že to funguje velmi plynule, uvidíme, jak to bude v endgameu. Zatím to vypadá velmi hezky, neskoušel jsem teda multiplayer, který možná otestujeme, ale zatím jsem z toho poměrně nadšen, protože level design vypadá velmi hezky. Pokud se zmatení, tak minimapa vám poradí a pokud čirou náhodou se vydáte mimo mapu, tak bez problému najdete obrovské jmění a můžete se v tom rochnit jak strýček skrblí, což je fajn. To je vždycky u těchto her důležitý. Počkej. Pšššt. Pšššt. Nádhera. Nádhery, dámy a pánové. Musím říct, že jsem se původně na začátku hry bál, že to bude jen takové jako jeden nepřítel, toho zastřelí, druhý nepřítel, toho zastřelí, ale každý nepřítel, jeden tě rašne, druhý zůstává v dálce a střílí, třetí exploduje, čtvrtý má deflect, no tak to je úplně optimální, ne? Tak, budeme šetřit kulky, budeme šetřit kulky, ale opatrně. Opatrně budeme šetřit kulky, hlavně nechcem být zranění, protože sakra práce o stolik životů nemáme. Ne, že by ty kulky byly zatím tak jako pomalu, jo, zatím jich máme podle mě dost. Ale taky je sakra práce důležitý myslet na budoucnost. Myslet na budoucnost, klíčová záležitost. Krásně jsme vypleskali. Výborně, jde to krásně. Jde to, počkej. Jsme tady nechali skrepík. Půjdeme se teda podívat zase dál. Já jsem něco vypil, mě by strašně zajímalo, co to je. Já dole vidím nějaký buff. OK, velký tačka šmoula. Zmiz. To má je kulovec. Počkáme. Si skončil. Budeme ho kajtovat přes rohy, to bude asi nejlepší. Tady bude spousta příležitostí, jak tohle provést. Naštěstí má velký reload time, budeme střílet do hlavy a teď jsme mu nasadili ťavku. Nevím, kde má ten weak point zatím. Nedal jsem mu headshot a to jsem střílel na tu jeho divnou hlavu. Čus! Parádička. Další krystal. Crucifix. Dámy a pánové, mě opravdu vždycky překvapí, jak vyjde nějaká takováhle hra jako tohle. A já ne, že o tom nevím, ale prostě z nenadání se objeví titul, který má tuhle kvalitu, což je fakt fajn. Funguje to dobře, je, hraje se to dobře. Žádné trailery, aspoň já jsem všecko. No co to je tady tohle? Já tady zrovna říkám, jak ta hra funguje krásně, on se tady zasekne ve zdi, ten smrad. Panáč si hezky nakupu, chtěl by to brokovnici.
Pokud se teda bavíme o jednotlivých povoláních, tak tady máte celkem 3. Víceméně na blízko, víceméně na dálku a víceméně taková střední záležitost. My jsme na dálku. A to můžete krásně využívat pro různé situace. My teďka tady máme samozřejmě pistoli na největší vzdálenost a tady to vypadá, dámy a pánové, pozor. Se brzy dostaneme do situace. Ne, dobrý, já jsem myslel, že teďka jsme pod tou bejskou, kde jsme byli. A uvidíme, co bude tady na nás čekat dál. OK, teď to tady bude na blízko, to bude řežba. To bude řežba, anebo taky ne, to se ještě uvidí. Svítící zlaté dveře? No, já jsem viděl Matrix, já vím, že do těchhle bych měl jít. To je boss fight? Pojďme. Ne, to bude spíš nějaká nová lokace. Dobrý, no není to krása? Dámy a pánové, jak říkám, tahle hra má podle mě obrovský potenciál, co se týče ukázek, na co se můžeme podívat. Máme tady spoustu nových map, máme tady spoustu nových boss fightů a tak dále. Jsme teprve pořád na začátku, co znamená, teď se nám regenerují. Oni se nám doplní náboje? Hej, tak co to je? Co, proč já s tím teda šetřím v tom případě? Ta hra úplně vám říká na začátku hry, opováž se tím plítvat, oh yeah. Tak tohle poznáváme snad všichni. Takže jdeme na věc. Oh yes, taťka šmoula, pojď. Ježíš, co to máš na hlavě? Příběh je víceméně o tom, že aspoň ten, co mi byl zatím řečen, že kořeny přišly a ovládly všechno, což já mám radost, že to nejsou zase zombíci, protože upřímně na to už nemám nervy moc. Takže podíváme se, kolik ten boss zvládne udělat. Oh, to bys mě ale nepříjemně zezadu překvapil. Kolik zvládne ten boss udělat a hlavně co zvládne udělat? To jsou komáři nějací odporní. Takže to tady trošku poběháme. Čus. No totiž to je stejný archetyp jako nepřítel, který už jsem zabíjel. A ten víceméně spočívá v tom, že... Čeká, ale mi najdou náboje tady s tímhle tempem. John se rozběhne, potom hitne, já můžu dodžnout, já dodžnu opředu. A trošku mu nasolíme. A bacha, vole! Je super, je opravdu super, že když oni takhle běhají a já do nich střelím, tak oni neexplodují, ale odpadnou dozadu. A to mi dává skvělou příležitost. Jak víceméně fungovat trošku. No tak teď jsem to schytal, dámy a pánové. Tak teďka mi to naložil tady pan oso. Dobrý, necháme si náboje. Mám trošku strach, že mi brzo dojdou u tohle fajtu. Počkáme, až nás hitne. Počkej, hlavně nechci, ať tady někdo nějaký. Přesně takhle. Ten přesně nechtěl. Výborně. Kluci, ale ne, to mi nedělejte. Fajn, tak se dáme ještě jednou, OK? Jsem nečekal, že mi zabijou dva, si myslím, že vezmou životy, ale tohle je víceméně jako bazilisti v Dark Souls, kteří vás zkamení, takže tady moc nevymyslíme. Takže ještě jednou tady toho bossanda, doufám, že nebude mít ty životy, které jsem mu ubral, doufám, že se bude začínat znova. Protože to by mě trošku rozmrzelo. Dobrý, začínáme znova, fajn, jdeme na něj. Bacha na ty komáry tady. Přesně na tyhle myslím, opatrně, a už zase za mnou, že jo, dobrý. Tohle je ta asi největší rozba, ten boss sám o sobě je nepříjemný, jasně. Ale počkej, já bych ho strašně chtěl hitnout. Nice, jde to, je tady prostor pro hitování, fajn. Panáčku, tobě nasolíme. Krásně zkombinovali ten soubojový systém. Na dálku a na blízku, fakt dobrý. Tak, máme trade point, to se mi u bosse moc nehodí ten trade point, jo, protože seriózně tenhle boss jako asi ve steltu. To nedáme ve steltu. Tohle, OK, zůstaneme na dálku, co mi na to? Na dálku mi to přijde, že to je lepší, ale myslím si, že on má regeneraci. Čus! Takže konec srandy, teďka už to jdeme doopravdy dodělat. Jsme si vyzkoušeli, co ten boss umí, co ten boss dělá, takže ho hezky vypleskáme. Tak opatrně dodžneme, ať nás náhodou nezraní, bacha na ty komáry komárovité. Přesně na tady tyhle, ti jsou nejotravnější z celé hry. Tady o tobě mluvím, přesně tak. Nebudu vám hád, jo, já jsem pár pokusů smrti přeskočil. Tím vás nechci tady zatěžovat. Tak jeden, počkej bacha, ale nás zezadu tady nikdo asi ne. Nepozdraví. Tak, proč to dělá tak odporný zvuk jak komáři? Nuž naším komáry. Vidím. Problém v tom, že tohle nezabíjí na jednu... Oh shit, na jednu ránu. Kde ten boss? Ztratil jsem bosse. Oh shit, dobrý den. Dobrý den, pane regenerátor. Tak, moc nábojů nemáme. Naštěstí jsem tady viděl několik beren, které by snad mohly v našem snažení trochu pomoct. Třeba tady. Jo, to jsem přesně nechtěl, ať se stane. Další náboje, yes, ber to. Bacha, tady komárstvo. Všecko půjde. Další bar, pojďme. Přebijeme.
Naštěstí z těch komárů padá neskutečně moc nábojů, což jako beru jako velké pozitivum teda. Tak, pojď to čárno, pojď to čárno. Další fáze, cože? Hej, ale teď jsem tady úplně měl za A dočnou a za B. Dobrý, nevadí, nevadí. Komár! Do toho smradu samozřejmě nesmíme jít. Pacha, vole! OK, padám, nemůžu padat, no tak to je ale úplně ultra zrada. Hej, tak teď jak jsem tomu dožnul, to má naprostá náhoda, že tohle vyšlo. Totální luck. Pojď, dámy a pánové, já si možná říkáte, že mi není dobře, ale mi je dobře, já si dám tady draka. Jednoho draka. Zároveň máme tohle, takže si dáme poison resist, ať sundáme ten rod, který máme. A jdeme mu naflákat tomuhle smradovi. Další fáze, pojď. Počkej, musíme to teďka natajmovat. Tak, výborně. Dáme pánové, počkáme, až se hitne. Adrenalin popneme. A jdeme do něj. Ale tak, chlapče. Ta regenerace je úplně otřesná. Komárstvo. Ono, já vám řeknu, tahle pistolka je mnohem lepší proti těm komárům, než ten velký gun, který ano, sice zabíjí na jednu ránu, ale ta pistolka to odráží. To znamená, že oni v podstatě mají mega smůlu, když oni chtějí umřít, protože já je netka zabiju, oni mi explodují před víceméně před ksichtem. Zatímco když střílíme pomocí tady těchhle malých. Tyvaj, tak teď jsem se koukal na špatný monitor. Pojď se umřít. Já už nemám lahvičky. OK, použijem tuhle lahvičku. To je regenerace jenom. Bída, bída, bída. Ne! Tak to jak jsem přežil. Dobrý, v pohodě, mám to pod kontrolou, mám to pod kontrolou. Týpek je skoro dead. To dáme, hej ty vole, dívej se na to. Tak, opatrně. Jdeme tady dolů. To půjde, to půjde. Dáme, pánové, zbývá mu málo, ale mě taky. Mám ještě regeneraci na 5 vteřin, že využijeme. Podchodí. Bacha. Tak, pojďme, pojďme, pojďme. Umře, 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 umře. Ne, přebíjej. Yes! Na první pokus to teda určitě nebylo, ale bylo to. Tak tohle byla sranda. Tohle byl moc dobrý boss. Nejenom, že to byl těžký boss, který jsem dělal asi 30krát, ale zároveň to bylo fajn. Zase jsem si nepřišel, že to je nefér, no tak to je úplně neuvěřitelný teda, dámy a pánové, to vám řeknu. Fajn, podíváme se teda, co tady máme. Máme tady, viděl jsem, že tady pár beden nahoře, co znamená, pozbíráme ještě tady nějaké trosky. Dostali jsme nějakou kost, co to bylo. Tady tohle, flash barb, ano, je to, můžu z toho udělat powerful weapon mod, no tak to prosím, prosím bych teda rád, tady máme hromadu železa, takže já to ještě pozbírám, nahoře jsme viděli nějaké bedny, tak je pobereme. No a tohle bude plus minus všechno, co jsem tady ještě nepobral, takže jdeme do, teď to samozřejmě přeskočí, ten smrad. Yes, Iron, uděláme si, já vím, železný krumpáč nebo tak něco. Dámy a pánové, já chci slyšet váš názor na tuto hru. Jak říkám, tato hra má krásný potenciál, kdy se můžeme podívat na opravdu spoustu věcí. Jak vidíte, bossové jsou těžcí, jsou zábavní a myslím si, že ta hra nabízí spoustu věcí, na co se můžeme podívat, ale to všechno záleží jen a pouze na vás, pokud máte zájem. O další videa z této hry, tak vyjádřete názor, klidně můžeme, já jsem za to velmi rád a budu za to velmi rád. Zároveň mi dovolte, abych poděkoval všem podporovatelům, které tady na YouTube máme, už máme aktualizovaný seznam na konci, takže se můžete podívat, dlouho to tak nebylo, ale máme. No a mě teďka tady čeká sakra práce další lokace a já pevně doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud máte zájem o další lokace a bose, dejte vědět, já teďka s dovolením tady aktivuju checkpoint u tady tohohle podivnostromu. A my se uvidíme zase zítra.